Šimone, první zápas finálové série, první prohra, mrzí to o to víc, že některý z těch obdržených branek byly, řekněme, trochu lacinější? Já si myslím, že nás to nemrzí, nebo mrzí nás to, ale o to víc nás to nakopne na zítra a zítra prostě do toho půjdeme s čistou hlavou a vůbec se nebudeme otáčet za dneškem a zítra to se to pokusíme urvat, aby se srovnal stav série. Je to pro vás ale nová série, doma jste vůbec neprohráli, v letošní sezóně vlastně jenom jedna jediná prohra, už někdy v říjnu ze Slaví, to je pro vás trochu nová situace, nerozhodí vás to trošičku? Já si myslím, že až pojedeme do Jihlavy, tak my si prostě musíme dát pozor na to, aby my jsme tam nestratili jediný zápas a doufám, že se nám to povede. My jsme prostě zvyklí na to hrát tady doma a tady doma prostě to umíme dobře a doufám, že až pojedeme do Jihlavy, tak podáme dobrý výkon a bude to naše. Přesto není to trochu frustrující ubránit 5minutový oslabení, několik dalších, prostě nedostat góla z žádného, dát 2 góly v přesilovce a stejně nevyhrát? Určitě jo, protože my jsme tam dostali ty lacený góly a prostě štve nás to v tom, že kdyby ty góly aspoň byly jako z pořádný přesilovky, ale prostě některé góly byly jako špatný a o to víc nás to štve, ale o to víc právě zítra budeme na tom líp a budeme víc vyhecovaný. Ještě jedna věc, střely po základní hrací době 49-22. Jihlava 22 střel 3 branky, my 49 3 branky. Musíme to zlepšit prostě, musíme. Byly tam situace, kdy jsme ty góly měli úplně jasný a nedali jsme, takže my jsme těch gólů mohli dát o 3, o 4 víc, ale prostě se nám to nepovedlo a musíme se víc soustředit na to, aby jsme trefovali bránu a hlavně, aby jsme dávali góly. Tobě konkrétně gólová situace, ve které jsi přihrával na góla Machimu, jak ovlivnilo hru té vaší formace, že vypadl Pytlák a stal se k tam potom k vám Víťa Bílek? Tak my jsme hlavně říkali, že až tam půjdeme, tak že prostě nemáme co ztratit a že prostě budeme hrát dobře, že chceme hrát dobře a hned se to vyvinulo, takže Vítě tam dal krásnou přihrávku o mantinel a Machy se tam dobře sel do brány, já jsem mu to dal a ten už to měl snadnou práci, takže pak jsme jako byli namuzený a pomohlo nám to určitě. A nebyl jsi trochu vychladlej, protože ty jsi byl ten, kdo odseděl ten 5minutový trest za Tomáše? No, ani ne, mě tohle to nějak nevadí, jenom když třeba sedím dlouho na střídačce, tak už pak tuhnou nohy, ale tohle to nebylo zase tak dlouhý, takže je to v pohodě. Ještě se to rozkouskovalo do 2/3, takže to není tak hrozný. Sám o sobě říká, že jsi trošku provokatér a pak ujíždíš ze soubojů, ale dneska tě tam namasíroval Harkabus pěkně, ty jsi se s tím pustil do potičky, jak bys to popsal tu situaci, jak to vzniklo? No tak já jsem ho tam seknul přes ruku, on si tam dával ruku, já jsem ho seknul a on se po mně hned ohnal a já jsem se ze začátku nechtěl prát, ale on pak do mě začal bušit, tak to tak nějak vzniklo a pak jsem lehnul na zem a tím to skončilo, ale že bych se nějak jako vyloženě chtěl prát, tak to nebylo. Poslední věc k týmu, kdybys měl říct jednu věc, co musí Kladno do zítra zlepšit, aby vyhrálo? Asi musíme líp dobruslovat a ještě víc dohrávat, protože Jihlava, jakmile je dohráváme, tak oni prostě mají strach a odevzdávají nám puky, takže ještě víc musíme dohrávat a ještě líp než dneska.